Tak, zdravím všechny u tohoto videa. Chtěl bych vás provést tímto programem, jmenuje se to Peníze za nic a myslím, že to není tak špatné, až na to, že nevyplácí mnoho, ale když pod sebe seženete lidi, tak by to mohlo být zajímavé. Zde si můžete přečíst, co to všechno obsahuje, kdy můžete vybírat, minimální výběr je 200 korun. A registrace u tohoto je velmi jednoduchá. Zde napíšete svůj e-mail, zde heslo a jen souhlasíte s podmínkami a přihlásíte se. Takto se i zaregistrujete. Tak, můžete tady hrát hry, například třeba si zahrajeme tady tu hru. Tak dáme play a hrajeme. Tak. Takhle můžeme hrát ty 3 minuty. Já to tady hrát nebudu, samozřejmě. Dám zpět. A tady máte můj profil, zde si vyplníte informace. A tady máte chat. G+, co je G+? Tady máte body. Tyto body máte za to, že přivedete kamarády třeba. Zde máte výdělek za kamarády. A k tomuto programu je to asi všechno. Je to vážně jednoduché. Nevidím důvod, proč se neregistrovat. Můžete tam být při své běžné práci. Sice vám to vydělává jenom halíře, ale je to prakticky vlastně za nic. Tak, v případě dotazů mi můžete napsat na Facebook, bude to pod tímto videem a registrační link je taky pod tímto videem. Tak se mějte hezky a nashledanou.